Tak jo, zdarec se dívá vás u nového videa a dnešní video bude reakce a rozbor traileru na Spider-Mana Far From Home, trailer číslo 2. Já už jsem točila reakci a rozbor traileru na ten první trailer, máte ho když tak tady v íčku a já už to nemůžu dál vydržet, tak jdem se na to kouknout. Jdeme jít na to. The Spider-Man Far From Home trailer is about to play, but if you haven't seen Avengers Endgame yet, stop watching, because there's some serious spoilers about to come up. But if you have seen Avengers Endgame, enjoy the trailer. Everywhere I go, I see his face. I just really miss him. Yeah, I miss him too. I don't think Tony would have done what he did if he didn't know that you were going to be here after he was gone. You gonna be the next Iron Man now? Well, no, I don't have time. I'm too busy doing your jobs. What? Oh. I'm kidding. Look, keep up the good work. Because I am going on vacation. Heads up. Nick Fury's calling you. I don't really want to talk to Nick Fury. Answer the phone. Why? Because if you don't talk to him, then I have to talk to him. I don't want to talk to him. You sent Nick Fury to voicemail? I gotta go. You do not ghost Nick Fury. What up, dorks? What's up? We're just talking about the trip. I'm here in St. Marco Polo. Oh, I think MJ really likes me. That reminds me of when I first fell in love. You're a very difficult person to contact, Spider-Man. This is Mr. Beck. Who could have used someone like you on my world? Your world? Beck is from Earth, just not ours. A snap to our hole in our dimension. You're saying there's a multiverse? We have a job to do. You're coming with us. Be someone else you can use. What about Thor? Off-world. Captain Marvel. Unavailable. Look, I'm just a friendly neighborhood Spider-Man. Bitch, please. You've been to space. What do you want, Peter? I want to go back on my trip with the girl who I really like and tell her how I feel. MJ, I am Spider-Man. No, of course I'm not. I mean, it's kind of obvious. You're right, you may not be ready, but this is my responsibility. Saving the world requires sacrifice. Sometimes people die. Oh my God. I just always feel like I'm putting my friends in danger. The world needs the next Iron Man. Are you going to step up or not? I work with Spider-Man. You work for Spider-Man? I work with Spider-Man, not for Spider-Man. New plan. Wow, takže už víme dvě hlavní věci. Nebo teda jednu. A to, že teda Spider-Man Far From Home nebude prequel. Samozřejmě bylo to logický, že prostě ten první trailer nemůžou nám říct prostě, že jo, Tony zemřel, prostě všechno tady tohle to jako prostě bude se to jednat hlavně potom, jak se Peter bude cítit, hlavně aby na to zapomněl a tedy a tedy a tedy. Prostě jako bylo jasný, že nám hned v první traileru nemůžou říct, že prostě je to tady potomhle. Ale jako z toho jsem teda usoudila já, že to bude prequel. Ale když teďka to teda vidím, tak jsem docela trošičku v šoku. Já osobně jsem nečekala, že hned po Endgame nás čeká něco takhle prostě brzy, bych řekla. Nečekala jsem prostě, že... Já myslela upřímně. V Infinity War, když se tam objevil teda Peter v tom autobusu, tak jsem si myslela, že to bude vlastně hned navazovat potom Far From Home. Ale... Já furt jakoby, že hned takhle brzo, jako na jednu stranu je to docela takový dobrý marketingový tah od Marvelu, ale na druhou stranu zase jako asi ještě asi nejsem připravená to vidět. Samozřejmě na to půjdu, ale jako chápeme si, že jo, podle mě je to strašně brzo. Ze začátku vidíme zlomeného Petra, jak prostě říká, že vidí ho všude, že si na to nemůže zvyknout, že o něj přišel a fakt jako, že mu chybí a td. Tady z tohohle by se, je tam plus ještě s ním i Happy, tady z tohohle by se dalo usuzovat logicky, že to bude asi chvilku vlastně po tom pohřbu.
že jsou furt ještě z toho jakoby dost zničení. Samozřejmě vidíme tady Benátky. A to teď jsem se to přepla, to je jedno. Pak už tady vidíme teda návštěvu Nicka Furyho, kterou jsem si teda rozbrala v tom prvním trailer. A tady už vidíme Mysterio. Scéna s Mysteriem je hodně důležitá, protože podle toho se bude odvíjet vlastně děj Mysteria a děj celkově Far From Home. Z mého pohledu si myslím, že Mysterio tady působí celkově jako dobrák. Nebo dobrák, prostě že bude hodnej. Což já s tím mám obrovský problém. Z pohledu jako fanouška, který nezná Mysteria, ale z pohledu fanouška, který ho právě zná. A to, že on obvykle prostě bylo pár výjimek, kdy vlastně Mysterio byl jakoby dobrý, spíš působí jako takový antihrdina, ale Mysterio hlavně byl v komiksech zlej. Což pokud tady působí prostě jako, že je dobrý, ale známe, že jo, ty Marvel trailery, uvidíme, jak to bude dál. Ale prořád furt mám jakoby s tím problém, že on nemůže být hodnej. Prostě nesedí mi to k němu a celkově jak se tváří, prostě vadí mi to hodně. Ale tak no, prostě podle mě stejně bude na té temné straně s těma temné straně, když tady už zabodávám do Star Wars, to nic jsem neřekla, prostě že bude podle mě stejně na té straně těch elementů a jako, nevím, prostě on nemůže být dobrý. Ne, prostě to ne. Už tady vidíme černý oblek Spidermana. Upřímně vůbec nemám nějakou teorii, jak by se tam mohl objevit ten černý oblek. Vidíme samozřejmě teda už v akci Mysterio v akci je skvělej. Upřímně CGI je skvělý, nemám s tím problém. Celkově i elementy působí jako dobře, CGI jo, skvělý. Možná u toho ohnivýho trošičku jsem si říkala, že ty plameny jsou takový jakože ale jinak jako v pohodě. A vidíme teda MJ a Petra na Karláku a vedle, když je teda záběr na MJ, tak je tam teda Pražský hrad, takže jo, prostě konečně jsme v jedný Marvelovce, úplně super. Tak by se to vlastně dalo říct, že vlastně tohle by mohlo být konec filmu a mohla by tohle být konečná zastávka. Uvidíme, samozřejmě je to jenom teorie, neberte to vážně, protože po tom, co se stalo v Endgame, už neberte vůbec vážně, protože já prostě neumím teoretizovat, já nevím. Dobrá, to už by byl takovej spěšný pohled vlastně na ten trailer, upřímně neměla jsem ani scénář, takže odvykládala jsem to úplně z paměti prostě. Takže tak, to je všechno zatím, uvidím, jestli ještě natočím něco podrobnějšího ke Spider-Manovi, mohla bych, ale uvidím. To prozatím bude všechno, já se s váma loučím, pokud se vám video líbilo, hoďte like, pokud se vám hodně líbilo, hoďte odběr, který je na zvoneček, dole v popisku máte moje sociální sítě. Já se s váma loučím a...